můj vnuku, a dej si to problémka. Dobrý, na mě tím. Jo, Afro. I'm sorry, mamo. I'm sorry, I'm gonna help you say that you. Hej, a tak a dej si to problémka, pojď, ty sladné. Čo líbí si ti? Ty nemíš. Hej, a neber moje... Já neber moje snubka na lehkou váhu. Lidi žerou opice žerou šneky a dej si stav problém. A opice žerou tvoju mámu. Já už nemůžu, počkej. A ještě, Stafrop, hej, ostřel se jde pěknej, dej mu šuny na mezikůle a jdem dom. Stafrop, kipa, a dej si Stafrobemker a ostatní šuliny žer. Tam jde někdo na kole, tak ho okamžitě ber, vezme mu ten vergl, rozbije mu sanici a já už končím, polipte mě zadnici.